nevím, co hraje, tak je raz v PvZ, jestli taky jenom Masmutalisky nebo spíš Roach Hydra orientovaný, to nevím, tak uvidím. Takže uvidíme dneska, nebo teďka, to mám starý kytar, předtím to byl Herantar Tebes proti Kerasovi. Je to Lucas Bracket, to znamená na jednu vítěznou mapu. Mapa je teda GSL Crevas, oficiální mapa. Či myslíš, že zahájí Tebes a Kerasa? Co by si typl? Je to přece jenom velká mapa a nějaká fast expanze od toho hráčů je tady reálná. Nebo myslíš, že Kerasa půjde nějaký oli nebo Tebes? No, když si představím, že právě to je takový malinko podobný Tal'Darimu, když to tak vezmeme, tak je tady možný zahrát i jako 6-pool nebo ten 7-pool. Když třeba to jsme proto viděli se moc Devilak greedy několikrát. A že proto se greedy a řekne si, jo, Crevas, tady toto mám, udělám si 15-16 Nexus, že jo, doma. No a přiběhnou Lingové a on nemá ani gateway, tak je to rovno GG, ale to je takový coin flip, dá se říct, že co když tu expo nepůjde a bude mít war, že jo. Ale Kyras do ničeho takového nepůjde, žádný 6-pool, žádný 7-pool, poctivě dronuje, dokonce až na 10 dronů, takže možná nějaký overpool, uvidíme, co si vymyslí Kyras týmu Neverending Story jako růžový zerk v levém horním rohu mapy GSL Crevas a na levém spodním rohu máme Tebise z týmu Exatus jako zeleného protose a Tebise máme jako diváci rádi, protože Tebise vždycky zahraje něco netradičního. V PvP taky říká, že na streamu nehraje Fortgate nebo dřív, když každý hráč z těch českých hráčů Fortgate pravidelně, ať to byl Tal'Darim, ať to byla jakákoliv jiná mapa, tak občas jezdí tu mothershipku. No, určitě, ale divím se, abych osobně, když jsem Protoss, tak se právě jakoby snažím se volovat, ale to Tebis vůbec neudělal. On tohle to vlastně jel i proti Tomikusovi, tady tohle to. Tady Forge. Tady, přesně tady to jsme viděli proti Tomikusovi, když hrál tohle, to bylo myslím ta rozhodující mapa, kde Tomikus nakonec vyhrál 2-1, ale úplně stejně zahájil vlastně tadyhle Tebis tou Forgí takhle mezi tím Nexusem a mezi tím Vespin Geyserem. A uvidíme, jestli Kyras jako Tomikus zabere ten Reach Vespin Geyser, protože Tebis, jestli bude to samé jako v té minulé mapě, tak teďka by měl přidat Nexus. A poté se začít volovat přes Cybernetic Core a další gateway. Jsem jako zmatený, že k čemu přesně je ten Forge jakoby takhle rychlej. Jako jestli se pokusí tady udělat najednou na rampě voz pylonů, ale to by zabralo myslím hodně moc pylonů. A už staví tady jeden. Tady už staví pylon a tohle jsem zkoušel i proti svému protiráči, proti Tomikusovi, úplně přesně tohle, akorát Tomikus tam měl lépe umístěno toho Overlorda, dříve stáhnul ty svoje drony, takže Tebis teďka tam má postavený pylon a může tam hodit nějaké ty kanony, má teďka 200 minerálů, takže tam asi nehodí nic, respektive může tam samozřejmě hodit jeden kanon, který stojí, myslím, že 150 minerálů, jestli se nepletu, je to tak. A snaží se tady otravovat tady další drony, ale sám se snaží nebýt chycen. Kyras nezabral ten Rich Vespin Geyser svému proti hráči, což je trošku škoda pro zerkského hráče samozřejmě. Určitě, ale mi se moc nelíbí ta pozice toho pylonu kvůli tomu, že může jak libovolný počet těch droníků prostě útočit na ten kanon a ten si v životě nepostaví. A teďka ani nebyl zrušený, to je 150 minerálů pryč. A ten pylon už tady asi nic neudělá, ten creep se rozšiřuje a na tom samozřejmě jiné rasy nemůžou stavět budovy, takže Tebis teďka přijde a tenhle ten kanon, kanon haras možná, ne spíš ne kanon rush, ale kanon haras mu nevyjde, stejně jako proti Tomikusovi, takže smutná probička se vrací domů a Nexus bude ale dostaven, takže tam to bude docela dobré, jak jsem říkal, gateway ve volu, navíc je tam ještě fotokanon a poté tam přibude ještě Cybernetic Core, možná druhá gateway, pokud by tady byla nějaká brzká agrese od Kyrase, ale vidíme, že ten stále drone na mapě má jenom 4 zedlinky, kteří se teďka blíží k tomu volu a uvidíme, jestli to stěne tam hodit ten Cyber a vypadá to, že ano. Já mi přijde umístění toho Cybernetiku trošku zvláštní, já myslím, že ho hodí trošku víc dopředu, ale tam by se asi nevyšel kvůli tomu To myslím, že jde postavit kvůli tomu, že on by tam mohl postavit jako ten Cybernetic Core, ale myslím, že by to nebyla plná vola, že by se tam dalo proběhnout okolo těch šutrů mezi Cybernetic Corem, podle mě.
Já si úplně jsem jistý, já když jsem jako tuhle občas hrál a měl jsem prostě tam občas trošku problémy tam dostavět tu vol, jakoby. Že tam prostě postavím sub depot, barák, se v tom třeba postavit techlam nebo něco, tak to jde hrozně době postavit. A teďka tady Kejra se snaží zabít tenhle si rozbitelné kameny, ale samozřejmě ty mají trojkový armor, zatímco Zerling má útok 5, takže tam by jim to trvalo hodně, hodně dlouho, navíc se tam přišel vystrašit taťka Zelot a teďka si možná připíše kill, oba dva Zerlingové v červeným a vrací se domů za maminkou Queenou a od Kejra se to vypadá, dva Spinecrawlery, pokládla si další dva gasy, tím myslím doma ve své mainu a máme tady upgrade na lair, který se nám dělá na přirozené expanzi, že by to byly nějaký rychlý mutaliskové, ale zrstírač je teďka pozadu s těma dronama, má 1.30, zatímco tebe 630. A vypadá to plně na ty motorisky, protože si hnedka už jakoby zabrala ty další dva gasy v maině a začala hnedka z nich těžit, má tady dva kravlery a nedělá jako rouče nic takovýho, že potřebuje, jo, už tady staví ten tumor, aby mohl dát k té rampě ty dva kravlery a pro mě to bylo ti rychle mutaliskové, když šetří tolik gasu. Jak už jsem říkal, tady jen hrál Tevis proti Tomikusovi a Tomikus dělal v podstatě to samé spoustu Spinecrawlerů a také si zabral tu sneaky vlastně expanzi u toho Rich Vesping Geyseru třeba naproti a třeba na cross pozici někde a co jsme to tady pingoval? Spousta gateway, máme tady Six Gate, jestli vidím dobře a ten je hodně silný. Máme tady ten Spire od Kyrase, myslím, že to je dobrá volba, ale proti ní budou Blitzstalkeri pravděpodobně. No, tak ten Spire, pokud Kairos bude mít dostatečný počet Kravlerů, tak by jako s nějakýma lingama mohl i ty Blinkstalkery jakože ubránit a mutaliskama mezi tím jakoby abusovat, že jo, v bázi, ale jo, to kdy to všechno přijde, Violet tam je docela později, takže ten Blink přijde trošku později, ale teďka tady už navarpová prvních 6 zelotů a jde se podívat na tu rampu. No a tam uvidí právě jednu Queenu, ty Spinecrawleri tam stihnou, nebo tam mají dostřel a uvidíme, co teďka Tevis udělá s těma Spinecrawlerama, respektive s těma svýma zelotama. To Kejras teďka stavuje svoje drony na to, aby natankoval nějaký ten damage, protože Kejras má ty svoje Spinecrawlery v červeném, vypadá to, že by mohli zemřít oba dva, a je to tak, oba dva Spinecrawleri jsou dole a sice všichni zeloti padli, ale tady máme navarpováno dalších 5 zelotů a to je obrovská síla, protože to není čím Brian, není tady Roach Warren, který se nám dostavilo až teď 6 Roachů v produkci, ale to bude hodně dlouho, tebe si teďka rozdíluje ty svoje zeloty, ale ty tady dostávají obrovský damage, jak na té přirozené expanzi, tak v tom mainu. Když se podívám, tak 11 droníků umřelo a Tebis má velkou ekonomickou výhodu, zjistil, že tady je Spar, že tady už je Roach Warren a pro mě už tak nepřidává Blink ani Charge, ale přidává hnedka Templář Archives, takže to budou jenom zeloti a pak se vším tím gasem navarpuje prostě Templáře a udělá z nich Archony, takže zeloti z Archona nějaký rychlý tu base push to vypadá. A tomu napovídá i ten jedinčkový upgrade do armoru, který bude za chviličku pro Tebise hotový. Tebise znovu rozděluje ty svoje zeloty, ale teďka už to moc nemá smysl, protože Kejras přece jenom roučové jsou hodně dobří proti těm zelotům, kor takhle, když je jich málo. A máme už tady první tři archony, kteří se nám dělají přímo v mainu Tebise, takže jak jsi říkal, ale on už má jedinčkový upgrade do útoku pro svoje pozemní armánu, už jsem se divil, že by přidal další do útoku a přidává dvojkovej. Dvojkovej do útoku a ty archony udělal doma kvůli tomu, že jak jsem říkal, že viděl ten Spire, takže už se připravuje na ty mutalisky postupně. A mutaliskové teďka ničí tady na ten proxy pylon Tebise, ale Tebise to neuvrhne do žádného supply bloku, respektive staví si další pylony, takže mu to vyšlo tak akorát, plus jedinčkový upgrade do útoku pro letající mutalisky je v produkci, máme tady ale Tebise, který se dobře brání proti těmhle mutalisku, respektive svoji armádu nechal na tenhle přirozené XP, ale zase na druhou stranu tím mutalisku zkusí udělat tady nějaké škody, ale tady je kanon, který má obrovský damage, má 20 damage a proti mutaliskovi, který má 120 HP, to je 6 ran, to není za stolik. Určitě, a se teďka dívám, co teda Kejra s tím udělá, protože myslím, že už možná, teďka už určitě musí vidět to Archona, víš, že tady jsou prostě stalkři s Archonama a to by neměl pokračovat kolem s těma mutaliskama, určitě, jo, už si tady zabírá nějakou ninja expanzi, ale to bys to asi viděl, protože tady se zrovna dostavil pylon, tady vpravo nahoře, jestli to vidíš. Je to tak, a už jsou tady první tři zeloti,
a ten, jenom dva mají waypoint semka na tuhle expu, jeden má waypoint pryč a to je docela chytrý tah, protože on zase pokud to tam pošle přes Ačko, Keyras, a vypadá to, že ano, takže tenhle ten zelot nachytá spoustu damage a nechá čas těmhle svým zelotům, ale mu to leskové se stály, což je taky dobré, protože Tebisovi to dá čas udělat nějaké další jednotky, dokončí se mu blink a teďka si Tebis ničí tenhle ten Cyber ty core, aby mohli projít Archoni ven. Zajímavé, že je zrovna Kybernetic Core, ale dej si Včko u Keyrase, ten je úplně, on vidí skoro celou mapu a to se mi u něho hrozně líbí. On má obsazené všechny Xel'Nagy a ví úplně všechno, s těma mutaliskama, výborná práce, co se týká map kontrolu, ale zase na druhou stranu, Tebis teďka rozbil ty kameny a jak bude postupovat dál, tak bude čistit ty Xel'Nagy a bude dostávat pod svůj pohled, nebo pod svůj dohled, takže tam to bude hodně nebezpečné. Máme tady defenzivní blink, abych tak řekl, do své přirozené expanze, ale ti mutaliskové se pouze stáhli zpátky. Kolik tady máme vůbec mutalisků? Máme jich 15. 5 roučků, 20 zerlingů a proti ním 5 zelotů, 18 solkurů a 4 archony. A máme Stormu. Storma bude hodně dobrá, jak proti mutaliskům, tak proti zerlingům. To určitě, teďka žádá tu Stormu, zůstal už tam na těch upgradech jenom 2-1. Mutaliskové teďka nalítávají Tebisovi do báze, je tady blink, ale není to stačně daleko. A Keyras se zaměřil ten templář Archais, ale ten nestihne zničit. A teďka pěkný blink, zase několik mutalisků umírá, prostě jsou tady hrozně obklíčení a ještě podle mě jich spousta umře. A je tady jeden Archon, ale ten myslím na ně nedostřelí a... Wow! 7 mapeček měl ten Mutalis, který si tam tak říkal o tu ránu. A ten Mutalisku počet byl trošku zmenšen, určitě spousta jich byla jako poškozená, mezitím Keyras si sebral jako i třetí bázi tady vepředu. Mezitím se snaží trošku jakoby roztěžovat tu ninja. Postavil si tam chytře Overseera, protože očekával a i DTčka. A tady ten útok, nechám tobě. Ale tady spousta spankrelů, 5 spankrelů a na tomhle tom právě vyhořel Tebis proti Tomikusovi, co jsme viděli, že se hodně hrnul do těch spankrelů. Ale teďka tady možná zničí Keyrasovi tohle expanzi, Keyras se ho snaží oběhnout, ale Keyras ještě nemá ani Glare Reconstitution. Máme tady dobré blink mikro, ale teďka to Tebis celý označil a blinknul to zpátky, což nebylo moc ideální, ale Keyras toho má hrozně málo. Navíc přišel teďka o tu expanzi, přidával sice 8 roučů, ale těžko říct, jestli to bude dosaďka, tady navíc ztratil spoustu roučů, kteří přicházeli z té sneaky expanze, kam se teďka warpuje spousta zelotů, který teďka ničí jak tuhle tu sneaky expanzi, která se nám dělá, tak tuhle tu sneaky, která už je postavena a kde jsou dva spinecrawleri a tohle by měl Tebis zabít s těma zelotama. Určitě, ale já se dím, kde se tady ty pilony vzaly, jakože právě jak říkám, že prostě Keyras vidí skoro celou mapu, tak kudy tam prošel ten probak, že to dokázal navarpovat ty pilony tam. To taky nevím. To nám muselo utéct. Já už tady vidím probaka, právě už je u tý horní Xel'Nagy, ale už jeden Zerling už ho konečně sejmul a teď bys měl určitě teďka velkou výhodu. Dává Robotics Facility, Keyras, ten furt jenom na léru, jedničkový útok pro mutalisky, jedničkový útok pro rouče a teďka polovina roučů šla úplně špatným směrem. Špatný move, velice, velice špatný tah od Keyrase, který si to neuvědomil. Teďka on, právě podívejte se na to, jak to má nakliknutý zbytek těch svých roučů, nebo tu větší část, mu tam bylo samozřejmě trošku více, ale fakt malinko a teďka Tebis tady má obrovskou, obrovskou armádu, kterou potrestá tady Keyrase. Keyras vynutil Storm, tenhle z té expanze, ale nezničil, pardon, ani tenhle ten pylon, takže Keyras si tady udělal okružní jízdu po krevasu, ztratil pár cestujících z vlaku roučů a stavuje se zpátky, ještě tady jeden kanon, který si vystřelí tak trošku provokativně. Vyhlídková jízda jen pro otrole, takhle by se to mohlo nazývat. To ještě může být rád, že otrole těch hroučů nepřišel a právě se dím, že vůbec taky útok dělal, že nemá ještě, až teprve teďka přidává burou a nemá ani ten Nexclo, tak jsem si právě říkal, že tam přijde jenom zničit Nexus a že se zahrabe a upeče, protože ještě Tebis nemá observera. Je to tak a na to doplatil i právě v těch posledních hrách. Teďka tady zabil konečně jednoho Spinecrawlera, spousta roučů, ale celkem kláva není moc dobrá. Stormy, které také nebyly moc dobré, protože Keyras se z nich stačil stáhnout, Keyras je stále na větší počtu supply, ale Tebisova armáda vypadá mnohem, mnohem rozivěji. Tahle Storma byla naprosto zdrcující, Keyras se ani neobtěžuje z nich chodit pryč s těch Storem.
alespoň z těchto z těch dalších, a tohle už vypadá pro tebe se velice, velice dobře, když supply tomu se napovídá. Geras má spoustu těch roachů nakryto jenom přes mu z těch, do těch waypointů od svých hačerek a dává GG, takže Tebis vyhrává nad Kerasem 1-0 a postupuje dál. A si furt říkal, že ten Keras má jakoby větší supply, ale to bylo taky takových 20 supply bylo v Mutaliskách, kteří se tady snažili abusovat, ale